Takže já vás opět vítám v Bradavickém hradě a tentokrát jsme jen sešli dole pod schody a podíváme se na dvě až tři místa, nebo vlastně možná i čtyři dnes, protože pustíme se do pravděpodobně jen úklidu tamhle toho bordelu na zemi ve vstupní síni a pak už zamíříme vpravo do síně velké. Na to, abychom tady upratali, si musíme půjčit košťátko. Pojď sem. A já jsem si stoupil přímo do dveří, to mi moc nevyšlo. Koště, pojď sem. Já tě chci. Beru si tě. Šlo by to? Aha, já ho ani nemám zamířeno. Ta holka vypadá úplně stejně jako ta, od které jsem si na začátku hry vyptával heslo, mám pocit. Tak, šup. Co je? Kéž by bylo uklízení na Grimaldově náměstí tak snadné. Ha, to máš pravdu, tam to bylo hnus. Tam to byl hnus, kamaráde. Ahoj Lenko, nevím, jestli jsem s tebou už mluvil, ale mám pocit, že na konci už hry už ano. Tak, další vytřená podlaha. Další vytřená podlaha. Ještě něco tady? Ano. Hotovo? Ne, ještě ne. A máme to tady teď už pěkné. Založené před více než tisíci lety, čtyřmi nejlepšími čarodějkami a kouzelníky své doby. Ty spíš s dějinami Bradavické školy pod polštářem? Tož toto by si možná Ronaldem mohl pamatovat za těch pět roků, jakože zas bych Hermionu teďka úplně neto. Nedá se na to ještě interagovat, nedá. Takže možná máme všechno? Máme? Promluvíme ještě s Lenkou, nejsem si jistý, ale myslím, že jsem s ní mluvil. Jak to, že ti někdo schovává věci? Mám dojem, že si myslí, že jsem divná. No. Někteří lidé mi totiž říkají Střelenka, lásko Rádová. To přece není žádný důvod, aby ti někdo bral věci. Když najdu něco, co ti patří, dám ti vědět. Jo, no, no, nevím, jestli něco najdeme. Tady ve velké síni pravděpodobně ne, ale jdeme se podívat do tohoto nádherného místa. Tady to vypadá prostě famózně. Tady to mám rád. Ale tady něco najdeme, toto je myslím, že leníčky. Co? Tohle určitě patří Lence. No, to asi ano. On to řekl tak, jak si jako prostě, jak kdyby našel kalhotky. To bylo takové, nevím. Tady ta kniha pod tím? Nebo ne? To, aha, to je ten krok stůl, to vypadalo, kdyby tam byla opřená knížka, ježišmarja. No, mám pocit, že tady by mělo jít nějak začarovat na Bradavické stoly. Počkej, to čaruju na tu borku nebo ne? Ne, asi na stůl. Výborně, tak ano. Toto by mělo jít... Uršula bude mít radost, našel si další věc? Jo tak, aha, děkuji za info a že mi řekneš něco ještě k žrádlu ve velké síni. Můžeme změnit? Nemůžeme změnit. Já jsem čekal, jestli tam nebude třeba něco lepšího na jídlo na dort, nemám chuť. Asi musíme prostřít všechny ty stoly, předpokládám. Nebo všechny, které jdou. Ono je to, tady to zaměřování na ty stoly je takové jako fakt divné, jako jo, já nevím jestli, já prostě nefunguje to tady úplně tím klasickým způsobem, že byste prostě zaměřili, ale ono vás to prostě nějak náhodně asi zrovna odkáže na ten stůl, u kterého by to mělo jít, ale já mám pocit, že by to mělo jít snad u všech. A tak asi ne, nebudeme jakože se vymýšlet zbytečně, tady zatáhneme tady za tuhle tu věc a rozsvítíme ohníčky. Hned je to tu pěknější. Ten krb vypadá nádherně tady v té velké síni. Tak už to asi po druhé nic neudělá, jenom tu animaci. Jdu se podívat, jak jsem na tom. 63%. No. Co si ještě pamatuju, tak, že tohle už jsem jako dělal tady, ale nevím, jestli všechno už jsem tak nějak splnil, takže radši uděláme ještě úplně všechno. Depulzo. A Wingardium Leviosa by mělo přivolat ještě vosy. Teda vosy, Ježíši Kriste. Co jsem to řekl? Sovy. Pane bože. Aha, vlastně to už jsem udělal předtím, tak to podruhé asi nejde. Oh, dobře, tak tohle je všechno. Incendiem. Jo, asi když už jsem jednou mezi tím něco udělal, tak to zmizí ty svíčky. Tak a co teď? Ještě vlastně tady jsou ty hodiny, do kterých bychom měli moc začarovat, ano. Havraspár. Já mám pocit, že
tímto hlasem v celém tom dlouhém příběhu nikdo ani nedaboval, tak jestli jenom kvůli tady tomuto jednomu dostal job dobrý. A nebo si to jenom neumím spojit s něčím jiným s někým jiným tady v tomto. Teď nevím, jo, mířím na Zmiozel. Tak, a Nebelvír. Tak. Ještě něco? Asi ne. Zkusíme Reducto. Nebo Wingardium Leviosa. Ne, nic. Dobře, tak nic. A ještě něco? 74? Tak co mi to ještě chybí? Šachy jsem tu už, pokud vím, vyhrál. To je taky další věc. Tady můžete hrát šachy. Myslíš si, že umíš hrát šachy? Ano, myslím. Už jsem tě jednou porazil, pokud si dobře pamatuju. Jenom si to jdu ověřit. Doufám, že se mi to uložilo. To už jsem jednou dělal v této hře. Ano, ano. Hráči šachu také hotový, takže tohle mě nemusí zajímat. Tady za tyto už ty bodíky mám. A co ještě teda mi chybí? Vsadím se, že... Ale ticho. Nekecej mi do toho, jo? Láska, jo? Co ještě by se tu mohlo dát dělat? Jo, tady ještě. Že by to už bylo tím pádem všechno. Ty máš hlad pořád. Že by? Yes, ha. Chvilku mi to trvalo. Zapomněl jsem tady jeden stůl na začátku. Ale tím pádem máme hotovou velkou síň a proběhneme tedy do ještě sítě, já se dneska přeříkávám, to je hrozné, příště asi budu muset říkat jazykolami před natáčením, protože to je se mnou fakt strašné. No, tady popravdě moc nevím, co se tu má dělat, ale určitě na to přijdu. Jo, tady je, jo, já už vím, prachovkou budeme otírat tady tyto pohárky, já už vím. Skvělých hráčů Fanfrpálu už byly spousty. Bradavice jsou plné překvapení. Teď nevím, co jsem, no, jako dalo mi to body za to, že jsem zmáčkl X asi, jako, ale... Čekal jsem, že se něco dozvím, když jsem... Letos žádnou trofej nevyhraju. Nevyhraješ, protože nemůžeš hrát Fanfrpál, ale Ronyu vyhraje. Koukej, jméno Minervy McGonagallové je vedle jména tvého táty. No jo, jestli to nebude tím, že i tenkrát byla ředitelkou Nebelvírské koleje. No, trošku se třel, ne, se mně zdá. Tady? Toto taky? Nebo? Tady budou ještě někde určitě poháry. Na druhé straně, že by? Toto? Nebo? Kaž... Aha, to je všechno? Aha, já jsem myslel, že toho je tady víc, tak prý ne. Tady jsme vlastně už jednou byli, protože jsme odsud vysvobozovali... teď nevím koho. Si Angelínu? Nevím už. Každopádně tady jsme teda hotovi a vyjdeme ještě na nádvoří, které se nachází tady přímo před velkou síní a síní vstupní, což si myslím, že by mohlo být hezké. Profesorka Trlavnejová říkala, že až by... To byla hrozná výslovnost. Tak. Tady si toho taky úplně jako nepamatuju konkrétně mnoho, ale určitě to nějak zvládnu. Takže, tady tohle dřevo určitě nahoru. Tohle druhé asi taky. A máme ohýnek tady. V lampionech. No, teď potřebujeme koště. To by mělo být tady, myslím, že... A Uršulu nechci, rychle mačkat Ačko. Uršulu nechci, výborně, vyšlo to. Tak. Tady někde by mělo být, myslím, že koště, abychom mohli zamést tady všechen ten bordel, to listí. A ještě něco tu určitě je, myslím, že s lavičkama. Ale to je asi až potom, co zameteme všechno to listí, já už asi vím. Tady to musíme ještě zapálit. Tak, tady jsem to zapálil taky na druhé straně, to by mělo... Stačit tím pádem. A teď to chce to koště. Aha, ono je tady venku. Tak to bude snadné. Slyšel jsi, co říkal skoro bez lavínek? Štěstí, že u nás na koleji máme krvavého barona.
Tak, výborně. A toto budeme dělat... To by se líbilo mamce. No, mojí možná taky, ale to už se asi nedozvím, kámo. Dík, tohle bylo ohleduplné, Ronalde, výborně. Počkej, proč to zametalo? To asi byl nějaký chybný proces v té hře. Teď musíme najít prostě tady čtyři tady tyto, jak tomu říct, znaky asi, nebo prostě jsou to dlaždice, na kterých je vždycky znak bradavické koleje nějaké. Jo, tam je kus lenčiných věcí. Aha, já jsem si říkal, že se něco děje. Tohle je Lenky. Nevím, co to teda bylo, vypadalo to jako smrdlavá fusekla. Že by tady vzadu bylo taky něco ještě v tom, schované v tom listí. Aha, tak ono to jde zametat všechno. Takže to asi máme zametat všechno. Já jsem si říkal, že to je nějaké divné. Že by to bylo jenom takhle jednoduché. Ale prosím tě. Já taky nehodnotím tvůj výskyt v této škole, jo? Klidu. Tak. To je takové trochu zdlouhavé, dámy a pánové, ale uvidíte, že to nějaký ten účel mít nakonec bude, protože by nám to mělo ukázat tady čtyři znaky bradavické školy. A je to tak? Pamatuju si to dobře. A teď ještě můžeme pro dosažení 100% výsledku v tomto místě udělat jednu věc. Oho, toho ještě máme vícero, ale možná je, že je to za tolik bodů, že to jenom tak působí teď. Počkej, tak dělej. Já ještě zkusím teda pozametat úplně vše, možná to bude mít taky nějaký svůj výsledek, akorát teda uděláme něco, co by bylo praktické, ať to neděláme zase na 10krát, takže tyto lavičky už přeházím na ta správná místa. Tohle to myslím budeme dělat víckrát. Řekl bych, že dvakrát to v téhle hře určitě najdete na dvou různých nádvořích. Řekl bych, že ty nádvoří jsou celkově takové trošku nudnější. Já si myslím, že třeba ten interiér v tom hradu si prostě člověk užívá víc, nebo já jsem to tak osobně, když jsem zabil polovinu studentů na náměstí, tak je tu tady, jsou tady prvky GTA, alespoň nějaké, no. Každopádně mě osobně vždycky bavilo víc prozkoumávat ten hrad uvnitř a proto třeba školní pozemky jsem nikdy moc rád nedělal. Ale tak tam se určitě taky podíváme, zase to by bylo nefér je vynechat, když budu prozkoumávat úplně všechno. Tak, ještě to tady teda odmetu, jestli mě to nechá. No, stalo se to, ale už je to asi zhruba rok, kámo. A od té doby se prokázalo, že jsem měl pravdu, víš? Takže bych asi byl v klidu, víš? A jak nebudu ti do toho kecat. G haters gonna hate, víš? No, ten za to určitě může. To mě velmi baví poslouchat tady ty žvásty těch studentů. To, za celou hru jsem si to moc neužil, protože jsem jakoby se věnoval hlavně tomu příběhu a tím pádem jsem moc nepobýval na jednom místě, takže mě ti studenti nestíhali komentovat. Tak, teď by mělo stačit ještě tuhle tu lavičku přidat na... Ej, no, tuhle lavičku, ne tu, kterou už jsem teďka pracně umístěval a ještě tady jsem nechal kousíček. Ale nevím, jestli je to nutné, abych to zametal, uvidíme. Ohnivá show, taková drobná. Za hodně bodů teda, aha. Já to teda ale asi zametu tady ještě, abych to měl komplet. A nemusel jsem. Nevadí, tak aspoň vidím, že to není nutné a máme tu všechno, dámy a pánové, dneska jsme toho zvládli teda dost. Příště ještě úplně nevím, na kam se podíváme, přemýšlím, jestli se rozhodnu natáčet rovnou teď i po tomto díle a půjdu někam tady poblíž, nebo se vydám do nějakého jiného pro mě zajímavějšího místa, na které se více těším. No uvidíme, vy to uvidíte každopádně taky v příští epizodě průzkumu bradavic ve hře Harry Potter a Fénixův řád.